tradice a jste s náma tady oslavili významné životní výbor, tady toho chlapíka Sedkého, který poskakuje před kapelou, ale bojíte se, první výbor bude spíš taková meditativní, toto byla nejrychlejší písek první půlky. A žádnou zase se to zrychlí, abyste se nebáli. Jirka, já mám zakázáno dneska, nebo zakázat mám nedoporučeno, abych používal nějaké invektivy nebo impertinence. Jako posledně, já nevím, co ty dva termíny znamenají, takže... Jirka je primář, muzikální výborný rozsista, učitel a v neposlední řadě taky upravovatel. Hlavně lidových písní, někdy upravuje i po autorech vlastních, takže ty vlastní skladby, ty svoje skladby nepoznají. Nicméně, abych navázal, tak teď uslyšíte několik písniček, které upravil po Leoši Janáčkovi, nebo kdo upravil. Upravil pro naši kapelu, upravil Leoši Janáčkovi, aby se toho nezapletl úplně. A potom podání několika solistů slováckého kroužku a pak zase přijdu a budu povídat dál. Hezký zážitek.